Proč to každý napíše? Když se ta skutečnost je jedna jediná, někdo jiná, mluvil se tam, že nebo nevím co, tak za prvé bych řekla, to nebyla přesně do češtiny, ale každou věc vidí člověk řekla stručně. Čili ta skutečnost je stejná, ale do každého je trošku každý vnímá trošku jinak. Tak to už je první odlišnost, kdy každý to potřebuje jinak, to znamená, a teď jste bohaté slovní zásoby, vy budete vybírat, že se říkali slova zarednost, můžete se stejně, že tam někdo z vás měl úplně stejnou většinu. Vůbec ne. Hledá, že byste to dělali ale jako vůbec, když tady 30krát přečteme jeden příběh, tak těžko se sejdete v tom, aby tam bylo úplně stejné slovosled, stejný počet slov, stejné vyjádření. Takže lidská podstata toho slovu je vlastně, že jednu myšlenku můžeme vyjádřit mnoha různých způsobů. Tak si to tam napište si pomlčka, schopnost jednu myšlenku vyjádřit svým způsobem. Schopnost jednu myšlenku. Slov, jazyk, tečka projevu, čili tohoto opisu, já nevím, inzerátu třeba, přednášky a tak dále. Slov jazykového projevu určují takzvaný TZV, tam napíšte tečka. Slov, jazyk, tečka projevu určují TZV, takzvaný. Slovo tvorení činitelé, máte to například slovo tvorení slovo. Podtrhněte si ten pojem slovo tvorení činitelé. A napište si zrovna, co to je, a vlastně je to taková podobná definice, a já se to musíme se s tím vypořádat, tak si tam napište rovnítko a napište si okolnosti čárka, kterými se řídí výběr jazykových prostředků, kterými se řídí výběr jazyk tečka prostředků, kterými se řídí výběr jazykových prostředků. Kluci, ale protože nemáme slyšení, tak to neznamená, že se vrší. A to úplně nevím, že jsem se tam omlouvala, že zapomněla, a to nevím, žádnou odlišení. A proč to je tak? No, nemůžu. Tak okolnosti, kterými se řídí výběr jazykových prostředků, čárka nebo podmínky, čárka, za kterých se jazykový projev uskutečňuje. Hned si je zápis podmínky, za kterých se jazykový projev uskutečňuje. Jsou to podmínky, za kterých se jazyk tečka projev uskutečňuje. Jsou to podmínky. A teď si napište tebe, protože jednou bude podmínky, tak nemáme důvody tam takovou školu, tak na nový návrh si to napište. Napište si. Další bude účel. Nebo také říkáme účel. Jazykového projevu. Jazyk tečka projevu. Když si to opakuje projevu. Čili k čemu ten projev třeba poruší, ten přednáška, jaký má účel, nebo jaké no? Takže máme účel jazykové, máte to soustředěné, tak to si potřebujete jinou barvou. Já to potřebuji třeba částkování, takže to vyznáte. A k tomu si zadal vyžádek na ještě. Postupno, no, třeba to předáte. Čili na to si vyznáte. Podle toho,
čárka. Jakou má svoji funkci? Rozlišujeme 4 základní slovy. Rozlišujeme 4 základní